Takže, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu. Minule nás Kestrel poslala sem do Jezerice, abychom si promluvili s Domagojem. Uchem Jezerice je to proto, že tady mají takový jako krásný jezero. Jestli se nepletu, on bude někde tamhle důle, jasný. Jestli s ním můžeme jít promluvit, nazdar. Domagoji, přišel jsem tě požádat o pomoc. No, na cestě z údolí potře starý muž doprovod. Nemělo by to trvat déle než 2 dny. Je mi líto, nemůžu ti pomoct. Proč? No, nemám kuši. Řekněme, že se rozbila. Rozbila se kvůli tomu, že jsem byl idiot a ztratili v nějaké pitomé hádankové hře. A když ti koupím novou kuši, no pak to udělám. Vrátím se s tvojí zbraní. No, máme získat kuši pro Domagoje. No, v tom deníku, když si to zase přečtete, tak je to jenom jako získejte kuši, jo, ale tady vám přibyl nový quest. Domagoj potřebuje kuši, aby mohl lékaře vyprovodit z údolí. Může mu prostě sehnat novou, nebo se pokusit získat zpět jeho starou. Hra s hádankami mi skutečně zní povědomně. Jo, takže si máme promluvit s Idou, protože s tou už jsme tady jako hádankovou hru hráli. Problém promluvit si s Idou je, že je to zase cesta přes celou mapu. Dobře, skoro celou mapu. Takže po zase 2 minutách rozhovoru si můžeme dát střih a uvidíme se, jak já budu, až já dojdu do Borova. Jenom malej update tady z cesty. Neuběhl jsem ani moc daleko, já mám teda přeplínatý zvířata, ale vlastně tady z Jezerice jsem doběhl někam sem. Řekl jsem si, že to vezmu takhle kolem Denice a pak domů, jo, a tady má klasicky přes most do Borova. Ale všiml jsem si, že je tady tenhle ten tábor, jo, tenhle ten jako opuštěný. A ještě tady pochodeň jsem nechal. Hlavně těch pochodní mám doma asi 10. O co šlo, tak jsem došel sem a teď jsem tady viděl, ha, tady leží reflexní luk. Takže jsem si vzal reflexní luk, jo, mimochodem můžeme aspoň porovnat, když si dám tenhle pohled. Když namířím, tak jako natáhnout ten luk trvá takhle dlouho. Když si vezmu dlouhý luk. Jo, tak musím ho teda vytáhnout. Jo, tak natáhnout ten luk trvá takhle dlouho. Jo, což ten dlouhý luk má větší poškození o 10, ale díky tomu, že ten reflexní luk má rychlejší natahování, tak jsem si ho přece jenom oblíbil víc. Takže reflexní luk si nechám. No a navíc, tak jsem byl happy, že jsem našel reflexní luk. No ale navíc jsem tam tady našel i železnou kuši. Takže máme absolutně nejlepší zbraň, co se týče na dálku. A jediný, co tak u sebe nemám, žádný šipky, takže tu teď jenom používat nebudu. Ale jak dojdu do vesnice, tak samozřejmě vezmu šipky z truhly, protože tam nějaký mám. A budu používat na střílení železnou kuši. Tak tady máme ještě vozejk, jo, jíl, no budiš, dřevěnou lopatu, no, tak dobře, vezmem taky. No a já se vydám dál na cestu tadyhle směrem do Denice. A potom k nám do vesnice, tam jenom přehážu věci v inventáři a vydám se dál do Borova. No, stavil jsem se teda u nás ve vesnici, jsem říkal, že se ozvu až z Borova, ale chtěl jsem ukázat ještě jednu drobnost. Postavil jsem si tady lučišnický terč. Je to ten samej terč, jaký jsme měli, když jsme soutěžili s Alvinem. Vy si ho samozřejmě můžete postavit taky. Já nebudu střílet z nějaké velké dálky, třeba jenom od tady. Mám vybavenou tu kuši, ona funguje podobně jako luk, kdy pravým tlačítkem. Aha, já nemám ještě vybavené šipky. Mám teda jenom dřevěné šipky, jo. Nemám nějaký, jakože bych měl třeba víc železných nebo takový, ale ono to stačí. Pravým tlačítkem nabijete a velká výhoda je, že když míříte, tak oproti luku vám to nebere staminu, jo. Takže potom můžete i tu kuši jako mít takhle připravenou s tou šipkou. Jediný co, takže když tu kuši schováte,
a zase ji vytáhnete, tak ta šipka zmizí. Jo, takže je potřeba na to myslet. A pokud jdete někde, kde čekáte trošku problémy, tak si předem nabít, jo, můžete sprintovat, můžete všechno, jo, ale mít tu kuši takhle připravenou, nabitou, pak jenom vlastně pravým tlačítkem zamíříte a vystřelíte. To je všechno. Tak tady můžeme si vzít čipku. Jo, zase, když jdete, tak to, že nabíjíte, vás zpomalí, takže na to bacha. Když třeba utíkáte před banditama, tak nechcete u toho nabíjet kuši. Tak, přesnost 100% na 14 metrů. Ona ta kuše, ty šipky, tím jak lítají relativně rychle, tak zároveň i celkem málo padají. Takže díky tomu se dá střílet poměrně přesně. Jo, nemusíte tolik nadměřovat, jako třeba s lukem. No, ale já se teda vydám dál. Ono přece jenom do toho Borova je to ještě 500 metrů. Tak já zase udělám prostřih a uvidíme se tam. No. Přesunuli jsme se tedy do Borova. Tady někde bude Ida. Takže se jí pojďme zeptat. Jo, vypadá to, že bude uvnitř. Pojďme se jí zeptat na tu jeho kuši. Tentokrát to je potřebuji Domagojovu kuši. Ale ne, zase ty, s tebou už hrát nebudu. Ale no tak, nebuď taková. Ne, zapomeň na to. Tak, kolik? No tvoje mince nebudou dobré ani tentokrát. Potřebuji, abys pro něco udělal. No potřebuji, abys mi sehnal nějakou rybu. A ať je čerstvá. No takže nám nezbývá, než někde sehnat 20 rybího masa. Vzhledem k tomu, že já jsem tady nikdy nerybařil, tak úplně nevím přesně jak na to. Takže se mi nechce úplně vymýšlet, jak tady lovit ryby. Možná se ho zkusím za kamerou, jo. Já vím, že jsou tady někde v pastech, jsou tady tyhle ty rybářské sítě. Samozřejmě máme technologii jenom na tu malou. Na druhou stranu se mi nechce úplně jako dávat 250 peněz, jo, nějaké větve, nějaké lněné vlákna za to, abychom si tady jenom jako postavili síť a zjistili, že třeba nic nechytíme. Ono čistě teoreticky, ještě když se vrátíme a zeptáme se nějakého NPCčka, třeba tadyhle Falibora. Hele, kde najdu obchodníka, lov a rybář? No a jediný rybář je v Jezerici. Takže jako předpokládám, že u rybáře koupíte rybí maso, to by asi dávalo smysl. Takže můžeme běžet zpátky do Jezerice, tam koupit 20 masa, pak běžet zpátky, odevzdat 20 masa, vzít si kuši a pak běžet zpátky do Jezerice, odevzdat kuši. Na tohle jim kašlu. Takže to vyřešíme tak, že my máme tady přeci jenom rybářskou chatu. Když se podíváme na recepty, tak jako rybí maso, pokud teda jako se budeme bavit tady o rybím mase, což je vlastně chytání ryb, jo, ne tohle rybí maso, což je vlastně pomocí nože, kuchání, jo, na to potřebujete ryby už mít, plotici, okouna nebo štiku. Takže když vezmeme tady rybí maso, samozřejmě nastavíme 100%, což je zase otravný klikání. No, tak potom musíme najít nějakého rybáře, což znamená najít někoho, kdo má ideálně velkou schopnost nebo velkou dovednost přežití. A přiřadíme ho dočasně sem, než nám nachytá 20 rybího masa. A pak už budem v pohodě. Takže někdo, kdo má přežití, což je tohle, doufám. No a buď to bude kovářka, nebo můj syn, no dobře, ten je na to malej. Tadyhle Amélie. A nebo tady Unimír. Hele, dáme tam Unimíra. Protože... ne, lovecká chata, ale rybářská. Dáme tam Unimíra, protože on jediný, co tak stejně těží, akorát vápenec. A ten nepotřebuji nějak nutně, ten je jenom takový, jakože potom s ním budu zatěsňovat stěny. Takže když ho dáme chvíli do rybářské chaty, tak se nic nestane. Jo, jediný, co tak vidíme, že mu chybí... Nemá žádný nástroj, on potřebuje rybářský oštěp na tenhle recept. Já jsem si myslel, že rybářský oštěp mám v úložišti zdrojů. No to bude pod R, takže můžeme scrollovat.
OPR, jo, takže nemáme rybářský oštěp. Takže jenom taková drobnost, já mu vyrobím rybářský oštěp, pak teda počkám, uvidím, kolik toho masa vyrobí za den, to je to důležitý. Ale myslím si, že těch 20 za den by mohl zvládnout. Takže potom nechám vlastně uběhnout celý den, aby mi nalovil ty ryby. A jak budu mít to rybí maso, tak se zase uvidíme. Máme první letní den, protože jsem se byl samozřejmě prospat. Zároveň co, tak náš rybář nalovil nějaké to rybí maso. Takže ahoj Ido, tady máš rybu. Dej mi kuši. Vidíte, že už jsme na ní celkem takový jako naštvaní. Ale máme teda kuši pro domagoje. A teď, jo, tady vidíte, máme domagojovu kuši, ona nemá žádné statistiky. Jo, jediný co, tak prostě mu ji máme donést. Ještě co, tak mám tady možná nějakých pár drobností, které jsem chtěl prodat. Takže tady se můžeme stavit u Falibora, který tady zrovna něco vyrábí na hrnčířském kruhu. Co jsem tady měl, tak tady nějakou ten dřevěný oštěp, měch na vodu, nějaký měděný oštěpy, co jsem někde našel. A jinak všechno ostatní používám. Dřevěné šipky, kladivo, pochodeň. Jo, železný nůž. Jediný, co nemám ekviplý, je ten nůž, ale tak to víte, že ten ekviplý mít nemusíte. No, co se týče těchto věcí, tak asi v pohodě. No, já se vrátím tedy do Jezerice za domagojem. Zase, prostě minutový vstup. Prostě jenom donést rybu, předat rybu, vzít kuši a mizet. Jestli se nepletu, tak v další části budeme potřebovat nějaké maso, abychom ho dali právě tomu doktorovi, jakožto zásoby na cestu. Ale já si teď nepamatuju, jestli on bude chtít pečený maso nebo sušený maso. Takže já se stavím ještě cestou do vesnice, usuším nějaké maso, myslím, že ho chtěl 20 nebo 30, takže pro jistotu vezmu víc. A vezmu radši i pečený maso, abych to pak někde nemusel schánět. Byť pečený maso je jednoduchý, uděláte si ohníček, zabijete nějaké zvířátka, co pobíhají okolo a máte maso, můžete ho upéct. S tím sušením je to horší. Takže naberu ve vesnici nějaké maso a pak se zase uvidíme, až budu v Jezerici. Pomalu se blížím k Jezerici, ale vzhledem k tomu, že máme zase večer, tak abychom tady potom dál nepobíhali v noci, tak já se tady někde zakempím. Udělám si tady zase ohníček. Klacíky už jsem si nazbíral, takže nebudeme muset sbírat tady. Jo, dokonce to vyšlo, že se můžeme vyspat tady. No, co jsem chtěl ještě říct, co jsem neřekl v minulém vstupu, v minulém střihu. Tak tím, že začalo léto, tak samozřejmě byla sklizeň. Takže jsem našim farmářkám, teda ona jedna už odešla na mateřskou a tím pádem zůstala jenom jedna, tak jsem pomohl trošku ze sklizní. Jo, potřeboval jsem tam pokosit nějaké obilí. Hele, domagoji, nezdrhej přede mnou, já si tě chytím. Hele. Tady máš kuši. Tak, řekni Kestrel, že jsem připravený, až bude ona. Dobře, udělám to. No a teď, co je potřeba? Tak musíme donést Kestrel 500 mincí, to máme. Sušené maso, 20 kousků. To jsem si pamatoval dobře, že to bude 20, ale pro jistotu jsem udělal 40. No a měch naplněný vodou, ten jsem sice jako asi nepamatoval, ale myslím si, že ten by šel koupit snad u hospodského, možná a případně u krejčové určitě koupíte samotný měch a už ho jenom naplnit asi není takový problém. Zvláště pokud jste v Jezerici, kde hned vedle je obrovské jezero plné vody. No, co jsem chtěl říct ještě s tou sklizní, tak jedna věc byla, že jsem jim tam pokosil pole,
Oni by to samozřejmě zvládli sami, to jako v tom není problém, jenom jim to trvá díl než mě. Zvlášť, že oni používají srpy a já používám kosu, která má trošku větší záběr. Tady někde u těch skal jsou vlci. Zase zkontrolovat na mapce, jo, až tady kousek. Jo, to, takže pamatuju si dobře, že u skal jsou vlci, jenom jsem u špatné skály. Hele, vozejk. Co tu máme? Železná sekira, jasný, železnou sekiru vždycky rád vezmu. Prkna, tak ty se můžou taky hodit. No, tak další věc co, tak co nemám nastavený, aby dělali automaticky, tak když mají nějakou, jako nějaký sklizený obilí, ať už pšenici, ovec nebo žito, nebo případně ještě i len, tak nemám u nich nastavený, aby to vymlátili. Je to proto, že by mi to zabíralo ty procenta, to nastavení té pracovní intenzity a díky tomu prostě jako by pak vyráběli třeba míň hnoje. Jo, a víte, že ten hnůj máme tak, respektive hnojiva z hnoje, ale máme to tak, že máme dvě dospělé prasata, ano, Vašík už vyrostl, a tím pádem dělají 60 hnoje za den. A v té stodole, když tam máme jednoho člověka s trojkovým skillem, tak on dokáže vlastně udělat 30 hnojiva za den. Což je tak akorát, aby spotřeboval těch 60 hnoje. Jo, takže teď to máme vybalancovaný, nikde se nám nekupí hnůj a díky tomu prostě tam nebudu přidávat nic dalšího, protože bych toho hnoje musel ubrat a tím pádem by se mi někde hromadil hnůj. Jo, takže co jsem musel udělat, tak vzít to obilí, všechno ho vymlátit. Zároveň díky tomu, že jsem z toho samozřejmě získal zrníčka. Jo, no, prostě jako pšeničné zrno, ovesné zrno. Ještě od zimy, nebo od jara, kdy se sklízelo žito, tak tam bylo i žitné zrno. Takže no, teď máme rozcestník, jasný, hornice nahoru. Měl jsem tam teda i jako žitné zrno, takže jsem to vymlátil všechno, nějaký len teda vlastně jsem sklízel. Jo, a díky tomu jsem mohl udělat krmivo pro zvířata, protože krmivo pro zvířata se vyrábí vlastně z ovse a žita. Jo, potom je teda dobré, pšenici nevyužijete na to krmivo, takže potom pšenici dělat na mouku a z té potom péct pro lidi třeba. Jo, nebo potom prostě péct, no, jako mouka je, jako mouka potom je jedno, jestli je žitná, pšeničná nebo ovesná, jo, to už pak hra nerozlišuje. Ale díky tomu jsem mohl udělat krmivo pro zvířata, takže jsem udělal nějaký krmivo pro zvířata, zároveň jsem ze skladu potravin vytáhl všechny zhnilý potraviny, nebo všechny ne, nechal jsem tak, aby to bylo dělitelné deseti, protože potřebujete 10 zhnilých potravin na jedno hnojivo. A nabouchal jsem z toho hnojivo, takže zároveň tak jsem udělal tyhle ty práce. Jo, odemčelo nám to technologii tady ve farmaření, kdy můžeme mít už husinec, ale to jsem říkal, že husinec je celkem k ničemu, takže tak. No, pojďme si promluvit s Kestrel. Hele, dobře, mám všechny potřebné zásoby, skvělé, co domagoj. Přesvědčil jsem ho, čeká na tvůj signál. Velmi dobře, podařilo se mi sehnat koně, vypadá to, že máme všechno. Přesně tak. Nebudeme tedy ztrácet čas, jdi za lékařem, řekni mu, že všechno čeká v hornici, hned jak ti dá jméno. Drž mi palce. Takhle jsme to jednoduše odevzdali. Jediný, co si myslím, že jsem ztratil... Ne, dokonce. Jo, jako měli jsme jeden měch naplněný vodou, 4 ze 4. Znamená to, že jsme se z něho mohli 4x napít. No a my jsme mu to vodu, já nevím, někam přelili asi, protože ten měch nám zůstal. Jediný, co tak z toho zmizela čtvrtina té vody. No zároveň co, tak vidíte, že sušené maso dává +5, pečené +6. Jo, sušené maso bych čekal, že potom bude ale jeho stav ubývat pomalejc. Takže samozřejmě nejdřív sníme to pečené maso. Jo, nemusíme se nějak extra šetřit. No a vodu se napijeme tady někde po cestě v potůčku, takže budeme pěkně napapaní a napití, budeme mít plný bříško, budeme spokojení.
Samozřejmě teď máme zase skočit za Dieterem a jenom mu říct, že všechno je teda připraveno, ale on slíbil, že nám řekne jméno toho, kdo zabil Lordana. Tak, tady zase bacha, jsou tady zubři, jsou tady vlci, už se mi stalo, že jsem tady umřel. Protože on vlk ještě je v pohodě, protože vlka zabijete, i když jako nemusíte mít zrovna železnou kuši a železné šipky, ale i když máte třeba jenom jako reflexní luk s dřevěnýma šípama, respektive kamennýma, tak vlka prostě dáte na jednu ránu do hlavy, ale zubr, no, to je prostě tank, takže toho jen tak jednoduše neskolíte. No, navíc on tím, jak se rozběhne, tak je i celkem rychlej. A díky tomu je u vás rychle a velmi rád do vás vždycky narazí a někam vás odhodí, takže jako se zubrama, jako nejsem si jistý, jestli medvěd nebo zubr je nebezpečnější, jo, a medvěd má větší agro range, že na vás zaútočí z větší vzdálenosti, zubr je takový trošku klidnější, ale taky když budete blízko, tak po vás půjde taky. Hele, tak Dietre, v hornici je vše připravené, čeká to na tebe. No. Fajn, řeknu ti, co vím, pak odsud vypadnu a tobě radím, abys udělal to též. Uprostřed noci jsem se probudil. Nějaký muž v plášti mi řekl, že se stala nehoda a že někdo potřebuje mou pomoc. Moc jsem o tom nepřemýšlel. Patří to k mým povinnostem a já jsem navíc napůl spal. Tak jsem popadl plášť, vyšel s cizincem ven. Z nebe se lil tak silný déšť, až to skoro bolelo. Uvědomil jsem si, že mě ten muž vede do Kastelánova domu. Zeptal jsem se ho na to a on mi to potvrdil. No, Kastelánovi se stala nehoda, řekl. Měl tak slabý hlas, že jsem mu sotva rozuměl. Vešli jsme do domu a tam jsem uviděl Lordana. Bylo mi jasné, že lhal. Chtěl jsem utéct, ale muž v plášti mi zatarasil cestu ven. Lordan měl podříznuté hrdlo. Vypadal klidně, jako by spal. Měl zavřené oči, rána vypadala krásně. Řez byl opravdu přesný. Zajímalo by mě, jestli si Lordan vůbec uvědomil, že umírá. Tento muž ke mně promluvil stejně slabým hlasem jako předtím. Řekl mi, abych tělo spálil, jakmile přestane pršet. Tak nebudu muset ani lhát, protože každý se bude domnívat, že jde o nemoc. Přesně to jsem udělal a on mi pomohl. Pomohl mi rozhýbat tělo, odlehčit ho. Pomohl mi vydrhnout krev z podlahy a spálit prostě radla. Byl velmi zdvořilý, klidný, ale ne chladný. Nakonec se mě zeptal, jestli mi má vyhrožovat smrtí. Odmítl jsem. Bylo mi to jasné od chvíle, kdy jsem uviděl krev. Vrátil jsem se ke svým záležitostem a nikomu jsem o tom nic neřekl. O pár týdnů později jsem pak ze strachu o život utekl z Gostovie. No. A tak jako se ptá vlastně Racimír, jakože proč až po týdnech? No, protože muž plášti se stal samotným Kastelánem. Je mi to líto, mé dítě. Je mi to líto. Znáš jeho jméno? Je to Unigost. Takže tady jsme se dozvěděli ten největší příběhový twist, že vlastně samotný Unigost zavraždil Lordana. Takže teď máme jít a promluvit si o tom se samotným Unigostem. Já teda ještě využiju toho, že tady je spousta věcí, které se dají pozbírat a není to kradení. Jo, stejně tenhle ten už je nebude potřebovat, protože přece jenom odchází. No, jsou tady jako věci v jedro, poháry a tak. No, jako, máme peněz dost, nemuseli bychom to brát, ale jo, třeba klády tady nechám. Nemuseli bychom to brát, ale tak, když můžem, tak proč ne? Jediný, co je blbý, že tady nejde prostě zapálit oheň, že bych se tady dalo třeba přespat. Ale tolik vlastně. Tady jenom k tomu kempu. Tak, čeká nás cesta do Gostovie, ono to není až zas tak daleko. Já možná v rámci toho, abych tuhle epizodu udělal dostatečně dlouhou a chtěl bych ji právě ukončit tím, že doděláme tenhle ten úkol, tak možná tentokrát tu cestu stříhat nebudu, protože zatím jako většinu cest už jsem stříhal, takže si můžete užít tady výlet krajinou. Jo, navíc, jak už jsem říkal, tak ta hra není vůbec škaredá. Jo, a i ten pohled na tu krajinu může být fajn. Jo, tady je samozřejmě vždycky otázka, jakou cestou se vydat. Jo, protože tady, když to vezmeme, tak tady jsou medvědi.
Když to vezmeme tady, tak tady jsou vlci. Takže to vidím, že to vezmeme přesně uprostřed. A vezmeme to tady skrz ty hory. Jo, zase jako vyškrábat se na kopec občas může být problém. Taky co je problém, tak když spadnete dolů. Jo, to už jsem taky říkal, že jako poškození spádu tady je. Na druhou stranu, že bychom si jenom tak jako cvičně ulovili medvěda. Vidím, že tam je asi jenom jeden. Máme tu kuši. Takže bychom si mohli ukázat, jak moc je silná. To je otázka, no. A hlavně bych mohl už tenhle díl díky tomu pojmenovat, jakože už opět zase lovíme medvěda. Protože zatím jako už tam mám jeden díl, který jsem pojmenoval, jakože lovíme medvěda zase. Jo, to byl ten quest pro Alvina, jestli se nepletu. Protože vlastně zimu předtím, no, myslím, že to bylo dokonce v zimě, nebo nějak tak, ten Alvinův quest, že to tak nějak vycházelo. Vlastně předtím v zimě jsme byli na tom velkém lovu, což byl zase quest, který byl v rámci kapitol. Mimochodem tady vidíte zase vozejk, u kterého jsou lektvary. No, tentokrát tady nebyl lektvar střízlivosti, ale lektvary se hodí, hlavně když se nemusíte vyrábět sami. Jo, to je třeba taky věc, kterou jsem úplně nezmínil, ale proč nemám rád úplně jako pracovníka v té bylinkářské chatě je, že ono je tady spousta věcí, co ta bylinkářská chata může dělat. Jo. Když se na to podíváte, tak vidíte jako sbírat prostě bylinky, houby, teda vyrábět lektvary, o tom už nemluvím. Ale tyhle ty věci, když já bych si tohle přiřadil, jo, teď tam nemáme pracovníka, tak já tam zkusím jenom tak jako cvičně někoho přiřadit. Teď je otázka, co potřebuje za skill, myslím, že... A ono to je vlastně jedno, co potřebuje za skill. No, já tam dám třeba svoji ženu na chvíli. Jo, teď když to chvíli nechám, aby si to ta hra přebrala, jo, tak když se vrátím zpátky teď, kde to máme? Tady bylinkářská chata. Jo, tak vidíte, že když jsem jí dal sbírat houby, tak tyhle se sbírají v lese na podzim. Takže tady vám to píše neplatné roční období, ale pořád vám to zabírá tu intenzitu práce. Jo. Takže teď, kdybych jí dal bobule, tak vidíte, že pracuje. Třezalka. Jo, OK. Tu taky najde. Jo, ale třeba blín. Jo, taky, protože ten se sbírá v létě. Jo, smrš. No ten už ne, protože ten se sbírá, nebo ten se dá najít na jaře. Ale vy, když si takhle naklikáte, vlastně všechno, co byste chtěli sbírat, tak vám to zabírá tu intenzitu. A v momentě, kdy je to neplatné roční období, no tak, jako k čemu vám to je? Jo. Tak vrátíme moji manželku do dílny. Já jsem tady dělal trošku pořádek. Jo, kdy vlastně z kovárny odešla naše kovářka, odešla samozřejmě na mateřskou, jo, tak jsem tady dal Blizbora, protože ten má výrobu 3 a on předtím pracoval v dílně, tak do dílny jsem dal Mildredu, protože ona má jenom dovednost 2, jo, takže jediný, co jsem tady zvýšil, intenzitu výroby věder, abychom měli pořád jedno vědro za den, jo, kdežto v kovárně samozřejmě chceme mít co největší skill, aby stíhali vyrábět nám nástroje. Jo, zároveň tím, jak máme kovárnu 2, to už jsem říkal, tak můžeme mít bronzový nástroje, stačí si jenom odemknout recepty. To už ani tu kamennou sekiru brát nebudu. No jediný co, tak je na to potřeba poměrně dost peněz. No, teď jsme v rámci tohle questu o 5 kilo přišli. Takže není to úplně jako levný, ale časem si na to našetříme. Jo, samozřejmě, co bych ještě mohl, co jsem ještě teď neudělal, tak sice jsem pracoval na poli, ale určitě bych se měl stavit do dolu a tam natěžit zase měď. A možná už bych měl začít brát i cín a dělat z toho bronz v nějakým jako poměru. No. A mohl bych si začít vyrábět třeba bronzový krumpáče. Jo, že bych nemusel tam pobíhat s kamenýma.
A mohl bych mít bronzový, to myslím, že na jeden bronzový krumpáč minimálně tu cín a měď bychom vytěžili. Tak, máme tady Unigosta, pojďme si s ním promluvit. Ahoj, drahý Racimíre. Ahoj. Jak se ti daří v životě? Jako otec. Co ti myslíš? Přísné, ale spravedlivé, myslím. No, to je od tebe velmi dospělé, opravdu rosteš. Vidíš, čím dál víc těch odstínů šedí, co? No já ano, ale šedá se skládá z černé a z bílé. Věci jsou stále dobré a špatné, správné a špatné. Na tom se nic nemění. No, nikdy jsem neřekl, že ano. Řekni mi víc o mém strýci. Nejsem si jistý, jestli mám na příběhy čas. No určitě nějaké najdeš. Dobře, možná jeden příběh. Ha, právě jsem si vzpomněl na jeden dobrý. Já, Lordan a Volrad jsme se snažili chytit kohouta, který spolkl hromadu perel a... Pověz mi o jeho smrti. Ach, Racimíre, už jsem ti říkal, že zemřel ve spánku. No, ale lidé obvykle neumírají jen tak ve spánku, že? No, čas je nemilosrdný, Lordan už byl starý muž. Zemřel tedy stářím? Ne. Nemoc? Nějaká pustošivá nemoc? Ne. Tak jak to, že se druhý den ráno neprobudil? Racimíre, nikdy jsem ti nelhal. Tak proč začínat teď? No, věděl jsem, že ten den přijde. Najít slova, která by to popsala, vysvětlila. Zdá se to být velmi obtížné. Nedá se to zvládnout. Ale to ticho mě pálo v hrudi už příliš dlouho. Dokázal jsem to, Racimíre. Zabil jsem svého nejlepšího přítele, svého bratra. Chápu tvou bolest, tvůj pocit zrady, ale prosím tě, věř mi, že mi to nepřineslo vůbec žádné potěšení. Je to složité. Můžeme vybrat odpověď, jestli to byla pomsta, žárlivost nebo chamtivost. Zkusíme pomstu. Pokud hledáš důvod, proč jsem ho nenáviděl, tak si ho našel. Ale nezabil jsem ho z nenávisti. To, co udělala Kestrel, bylo strašné, ale nesnažil se být krutý. Kromě toho, každá část toho milostného trojúhelníku někomu ubližovala. Všichni si za to můžeme sami. Nezáleží na tom, kdo byl otcem. Tento krásný chlapeček se ani jednou nenadechl. Jeho život skončil dřív, než začal. To je skutečná tragédie. Tak teď si můžeme vybrat, jestli mu řekneme, že ten chlapec byl opravdu jeho, nebo jestli to jenom jako odkýveme. To jen tak odkýveme. No. Tak proč si to udělal? Ze strachu. Z Lordanových činů. Z toho, čím by se mohl stát. Poté, co zabil toho muže v Navisu. Zůstal jsem s ním, když všichni ostatní odešli. Ale nemohl jsem přestat myslet na to, co udělal. Jak málo ho to trápilo. Zlobil se na ně, že rozbili smečku. Ale svou vinu v tom neviděl. A co bylo nejhorší, nezdálo se, že by ho trápilo i to, že někomu vzal život. V tu chvíli mě začalo zajímat. Udělal to už někdy předtím? Lordan nechtěl svou misi ukončit. Přesvědčil jsem ho, že už je čas a že bychom měli se přesunout do údolí. Myslel jsem, že bychom mohli hodit za hlavu všechno, co se stalo, jen odpočívat a snažit se najít štěstí v maličkostech. Ale Lordan měl neklidnou mysl. Nepřestěhovat se nahoru, nepřekonat další překážku, pro něj bylo mučení. Když jsme sem přijeli, bylo tu jen pár vesnic. Postavili jsme si dům v Gostovi. Opravdu jsme věřili, že to bude stačit, ale Lordanovi to nestačilo. Neuplynul ani týden, když prohlásil, že chce cestovat a setkat se s králem a že to hodlá udělat sám. O dva týdny později se vrátil jako nový kastelán údolí. Přestěhoval se do vlastního domu kvůli vystupování, jak tomu říkal. Od té chvíle se mi čím dál víc vzdaloval. Vlastně od kohokoliv. Viděl jsem ho chodit po Gostovi jako pravého vůdce. Podával si ruce, objímal děti, povídal si. Vždy s širokým úsměvem na tváři. Vypadal opravdu skvěle, kdyby člověk nevěděl, co se za tím úsměvem skrývá. Bydleli jsme hned vedle sebe, ale po nějaké době jsme spolu mluvili jen párkrát do roka. Měl ze mě strach. Bál se svého morálního kompasu. Nechtěl, abych ho dál omezoval. Svědomí mu bylo na obtíž a tak se ho úplně zbavil. A tehdy ho ovládla jeho nejhorší stránka. Už jsem v něm nespatřil ani špečku upřímnosti, jen neustálou přetvářku. Uplynuly roky, stále častěji se vydával na setkání s králem. A tak jsem jednoho dne začal s malým pátráním. A to, co jsem zjistil, mě znechutilo. Lordan se stal přesně tím, co přísahal vymítit. Zapšklým lordem, který se kurvil se svými špinavými přáteli. Bohatne na lidském neštěstí. Těžil z válek a prodával zbraně. Podával si ruce z násilníky, jen aby se těšil jejich přízni.
musel být zastaven. Trvalo mi měsíce, roky, než jsem se k tomu dostal. A cítím se zodpovědný za každou špatnost, kterou během té doby udělal. Neměl jsem váhat, ale zabít vlastního bratra, to mi připadalo nepředstavitelné. Přesto jsem věděl, že jsem jediný, kdo to může udělat. Vplížil jsem se do jeho domu za prudkého deště. Spal tak klidně, jako by ho na noc opustili všechny zlověstné myšlenky. Díval jsem se mu do tváře snad celou věčnost, než jsem vytáhl čepel. Udělal jsem jeden čistý řez a bylo po všem. Ani neotevřel oči. A jen tak. Bylo po všem. No, takže my si teď vlastně můžeme vybrat, jo, kdy jako můžeme říct něco ve smyslu. Rozumím ti, tvé důvody. K tomu, abys udělal to, co si udělal, si potřeboval silnou vůli a dobré srdce. Ale krev byla prolita. Měl bys opustit údolí a nikdy se nevrátit. Nezasloužíš si odpuštění. Zabít svou rodinu jen proto, že si myslíš, že je to správné. Ale nenechám tě zemřít jako samozvaného mučedníka. Odejdeš s pocitem viny za to, co si udělal. Dokud tě čas nedostane sám, budeš vykázán z údolí. Měl jsi pravdu. Všechno je nasáklé šedí. Neodsuzuji tě za tvé rozhodnutí. Vzal si však člověku život a podle královského zákona se ho trestá smrtí. Jsi vrah? Žádná z tvých lží na tom nic nezmění. Jediné, co si zasloužíš, je smrt. A za to, co si udělal, budeš oběšen. A doufám, že nikdy nepoznáš klid. Takže takhle si můžete vybrat, jak moc jako mu věříte, nebo jak moc ho chcete jako potrestat. Já vyberu v podstatě to, že mu rozumím, proč to udělal. A řeknu mu teda, že by měl opustit údolí a už se nikdy nevrátit. I never had a chance to meet my uncle. To judge his character on my own. But I got to know you, Unigost. And though I do not condone your actions, I understand the reasons. To be a man is not to never err, but to make hard decisions when they are necessary. You made yours. And it's something you will need to live with for the rest of your life. As will I. No a tímhle končí Unigostův příběh, že opustil tohleto údolí. Samozřejmě teď by někoho mohlo napadnout. No dobře, tak Unigost byl kastelán, platili se mu daně a teď je pryč. To znamená, že daně nebudem platit. No, bohužel, ale jeho místo tady převzal tadyhle Egbert. Takže pokud teď budem chtít zaplatit daně, tak budeme muset sem za Egbertem. No, samozřejmě si s ním můžeme promluvit. Ale aktuálně tady žádná možnost není, co se týče té jeho kastelánské pozice. No a samozřejmě nám nezbývá, než dál platit daně, protože samozřejmě kastelán je jenom jako pohůnek krále, jo, nějaká jeho pravá ruka tady pro to údolí. Ale není to ten, kterému ty jako daně platíme. Ty daně samozřejmě platíme králi, on je pro něho jenom vybírá. No, tohle by byl konec Unigostova příběhu. Respektive byly by to všechny příběhové úkoly, které jsem ve hře zatím našel. Jo, nemyslím si, že jsem nějaký minul, i když možný to je. Jo, co se teda týče těch ostatních úkolů, které tady vidíme, jo, třeba v Baranici, v Gostovi, Hornici, Jezerici, tak to jsou vedlejší úkoly. Já je, jakože ne, že bych je nechtěl dělat, jo, ono většinou vlastně je splníte, je to něco jednoduchého, není to takovýhle celý obíhání jako mapy, ale je to většinou něco ve smyslu, hele, máme problém s vlky, běž a ulov 8 vlků. Tak vy jdete, ulovíte 8 vlků, vrátíte se, dostanete nějakou odměnu, dostanete samozřejmě nějaké body dynastie, nebo reputaci dynastie, díky čemuž pak můžete verbovat víc lidí, jenže my aktuálně jako no, nemáme ani všechny domy zaplněný, myslím. Jo, máme tady jeden volný dům. Mimochodem tady vidíte tyhle ty ikonky, co znamená, že ta budova je rozbitá. Jo, je poškozená. Znamená to, že jedna část, jo, nějaká stěna nebo střecha, je prostě poškozená natolik, že už bych měl jít opravit ji. A nebo potom si
nalevelit technologii, abych se mi otevřela stavitelova chata, která, kde potom, jako byť je to stavitelova chata, tak on neumí stavět, což by bylo ještě zajímavější, ale umí minimálně ty věci opravovat. No, zatím ještě nechci ukončovat tuhletu sérii, spíš co bude, tak teď máme vlastně ty příběhové questy hotový, takže já bych to chtěl udělat tak, že vlastně budu hrát, nebudu hrát na záznam, ale budu prostě hrát si sám takhle a v momentě, kdy si odemkneme nějaké třeba zajímavé budovy, něco nového, co jsme tady ještě neměli, tak bych z toho udělal nějaký video. Jo, takže ono, počítejte s tím, že teď ty skoky mezi těmi díly v tom herním čase budou třeba větší. Jo, třeba i několik herních let, protože prostě teď už ta hra je prostě čistý grind, kdy jenom opakujete činnosti, které už vlastně znáte. No. Já jsem tady zpátky ve vesnici. Jo, mohl bych to tady trošku vylepšit nějakýma ozdobama a tak. Ale no, nejsem zrovna ten typ, který rád zdobí věci. Tady máme našeho syna. Jo, no dobře, teď s náma mluvit nechce, dobře, tak si nakašli, hochu. Tady máme naše políčka. Sklizené to tak vypadá, většinou a dokonce celé i pohnojené, skoro i celé pokopané. No, za mě odvádí dobrou práci. Ještě co se můžeme podívat, když teď přeskočíme plot, tak tady na našeho pašíka Vašíka. No, oni už jsou zalezlí vevnitř, prasátka. Tak tady máme Pepinu, tady máme Vašíka. No ono potom vždycky při přechodu, jo, navíc mají i plné koryto, což je super. Jo, to je taky věc, o které se nemusíte starat, to dělá ten zaměstnanec, který tam pracuje. Pokud samozřejmě máte dostatek žrádla pro ně ve skladu. No teď nevím, co jsem chtěl říct předtím. Nevadí, hele, mějte se fajn, užívejte života a u nějakého dalšího dílu tady z Medieval Dynasty se určitě ještě uvidíme. Nazdar.